Číslo 1, Jan Kopecký, Pavel Dressler, Škoda Fabia R5 a první příčka na 640. Rally Český Krumlov 2018. Už jsou tady Jan Kopecký, Pavel Dressler. I tady platí, že s Honzou Kopeckým, s Pavlem Dresslerem, od těch se dozvíme nejvíc slov potom na své konferenci, vlastně, že nám bude hned postupný vítězů, takže v tuto chvíli jen pár první svět, první dojmu Honza Kopecký v cíli, po 20. vítězně na Český tratí, poklikáte už se v tom Krumlově. Přejmě si poděkování ještě fanouškům, protože to je velmi velký počet, takže a díky moc, že jste se přišli podívat a snad se vám to líbilo a doufám, že se ještě někdo uvidíme na naší závodě. A já myslím, že i tahle pochádka si zaslouží ten protest, možná třeba za chvilku, protože se bude určitě spousta, tak ty dojde z závodu. Dojde z závodu, ale to bylo hodně těžké, skvělá organizace, takže velký díky organizátorům a Slatý já sám teda za to. A tam opravdu z pořádky to všichni bylo jedna kajaku ještě než autem, to bylo, že to bylo akvapalný kopce na cíle ještě až do cíle. Odstartujeme do cíle, ale pak jsme si to utrhli zpátky, to první místo a odtudy do posledy. Pro Pavla, teď pozor, teďka Honza bude couvat, ne jak vždycky mu velí, ten jeho zvyk je dopředu, teďka nám trošku zacouvá, aby nám uvolnil prostor pro stupně vítězů, které tady máme připravené pro ty tři nejlepší posádky. No a tady je to pomyslné zlato. Tak všechny tři posádky na stupních vítězů a protože tohle je tradiční akt. Tvojí kampán vždycky patří a je to tady.
Já ti odmětám, že kluci musí samozřejmě často trénovat za volantem, tak se musí taky natrénovat to správné otevření šampáně, aby to takhle hezky cákalo jako třeba Honzovi Kopeckému. No ona to není Karla jenom jen tak nějaká srhla, to se musí správně napumpovat, to správný moment, ten špunt, že pustit teda tak to může vypadat takhle hezky. To jsou třeba i na záběrech nebo na fotografii. Nikdo jiný než Jan Kopecký a Pavel Dressler. Poslední remíz, na které v České republice prohráli, byla remízní Krumlov 2014, takže je to zase tady, zase se někdo vrací do toho Českého Krumlova. To si moc dobře pamatuju, jaké to bylo, nebylo to příjemné. Je to bylo na Lipně, 2014, poslední rychlostní zkouška, byla tam taková betonová studna, která měla 2,5-tonový poklop a ten 2,5-tonový poklop jsme posunuli o 1,5 metru, takže moje záda na to nebyly úplně. Taky extrémní, tak jako letos. Se tady nikomu dalšímu nechce, to byla škoda, kteří se to zasloužili těch mnohem více, tak ještě zkusíme poslední výzvu.